a moc se těšíme. A jenom... A Benjo nebude? Benjo bylo. Jednou stačí. Ale jenom Karel měl podmínku, že mu mám vzít mikrofon, protože strašně řve, což teda udělám. A tím pádem se nemusíte vůbec šněrovat nic, takže sednete a hrajete. Chceš něco k tomu říct? Protože to je společenství kolem tebe, ty máš jazz za bukem, nebo cokoliv za bukem, je tvůj projekt takový všestranný. Já to tak vždycky před každou písničkou lekce načnu. Načneš to? Tak my dneska máme v podstatě stav, kdy k mým 70. narozeninám, který budou v létě, jsem všechny kapely rozpustil. Dneska jsme tady v sestavě v podstatě poskládané ze tří kapel. Jedna se jmenuje Orchard Shooters, dříve to byl The Shooters, jsme tady hráli před 20 lety, tuším, kdysi dávno. Potom byla kapela The Shooters, Orchard Shooters, s ní máme dneska půjčenýho basistu, teď u Němečka, takovej vysoký dvoumetrový chlap, který ho nepřehlídete. Jedna je první sestav The Shooters, je taky Zdeněk, jinak kapelník je hlasné frenštátské kapely Hot Club Fren, kdy v podstatě jsme měli společný koníček hrát taky ty trošku posvinkované písničky. A čtvrtý člen, je tam taky takový vysoký, dvoumetrový, se jmenuje Jarda Samek, to je v podstatě zakládající se mnou člen Četu za bukem. A to Čet za bukem znamená, že já bydlím v dědině na Lazníky, která je 5 kilometrů za dědinou Buk. Jarda v té době bydlel v dědině Veselíčko, která je taky z pohledu Přerova za bukem. No a Zdeněk, ten nejdál z Frenštátu, taky v podstatě za bukem z pohledu Přerova. A jediný, kdo je v Přerově, je basista, dvoumetrovej taky. A ten se bude vidět Němečem. Před bukem, za bukem, kdo nesmí stát, nebudu hrát. A Jarda Vikrem, toho jsem viděnil jako strejdu. On je tady v Ostravku celkem známý, a když jedu kolem Přerova, tak 50 km, tak ho lidi už moc neznají. Ale dneska nebudeme hrát od Jady žádnou písničku a od Pavla Nováka umíme akorát holku pihovatou. Tak já budu snažit se hrát písničky pokud možno svižný. Čekám, já jdu v klidu naladit. Mám tady napsaných 30 písniček, dáme tam, jako probereme to hodně. Kotníku, kotníku, pomeď, že nám je potřeba to vystěhovat. Budu vždycky diktovat, kdo hraje solo, protože mé sestava, která spolu moc často nehraje. Tak Zdenkovi vždycky musím říct, jaké to bude tóní, Němčanům jenom Gčko. Tak první písnička bude v Gčku, a než se naladí, tak ji uvedu, o čem ta písnička je. Když jsme měli kapelu The Shooters v Hranicích, tak s náma tam hrál na basu nějaký Standa Hradečný a měl restauraci, která se jmenovala Koga. Tam jsme se scházeli, takže písnička je podle té písničky, do Kogy si zajdu, tam kamarády najdu. Já to slyšíte, já budu hrát na hlas, když mě většinou slyšet bývá. Asi jo, že? Dobrý. Raz, dva, tři, čtyři. Yeah.
běží právě, tou čerstvý koláč pojídá. Pod zvrchou má půl času, tak si pívám, můžu si to vykuchávat, zkrátka žádnej plus. Tam pitý ráno, svý kafe na piano, kde položím a budu tiše hrát. Na rádiu Proglas, tak mi pan Tesař zakázal zpívat už, že je pedofilní. Píseň ve skutečnosti není pedofilní, pojednává o negativních jevech naší společnosti. A to tak, že sochař Ropočenský, nevím, jestli jste to jméno někdy slyšeli, tak sochař Ropočenský byl dvakrát slavný v České televizi. Poprvé, když zapíchl někoho nožem na pankráci. Obraně. Po druhé, když v jeho ateliéru, když byl sochař, byly romské dívky mladší 12 let a byl jako zavřený kvůli tomu, že měl ty pedofilní sklony. Takže písnička Džada. Můžeme jít před hrou? Džada. Džada pije ráda, Džada ráda, měla by svůj byt židů. Když se to přes mléka hejne na můžu, dělá mi to dobře, no tak Bůh je zůr. Džada je mladá, tak si nechám zajít, tak si nechám zajít. Yeah.
věci. Bude to jenčí svět. Už jsem to teda prozradil. Písnička se jmenuje v originále Jenčí svět. My hrajeme s textem, který jsem napsal pro moji zpěvačku z Hranic, Hanku, která žila zrovna s jedním z našich basistů, který se jmenoval Šutr, který byl kameník. A on byl takový trošku spíťour. Teď už jako, že starý, tak už nepije. A on v podstatě ho vždycky vyháněla z baráku. Tak ta písnička je o tom, jak ono ho vyhání z toho baráku. Čederu vám dá Jarda. Já mám zpátku tři. Thank you.
máme strážníků, ta trocha v podniku. To nic není, to bývám ve zvyku. Ty tam hladný, těším pojďme hladný, je zlý, prázdný, je zlý, prázdný. Je věnovaná mojí manželce. Má pracovní, protože manželka se jmenuje Naďa, ale říká se jí v televizkém lidu Lulu. A písnička se jmenuje Lulu Swing. V originále to melodii napsal Django Reinhardt, francouzský kytarista, gypsy swingovej. A text jsem teda udělal manželce a ona vždycky říká, když píšeš text pro mě, vždycky je to kravina. Do jada? Raz, dva, tři.
vrátí stašnou spát, je nutno myslet na návrat, večerní zvody znějí. A zvolna nota za notou, kráčí svojí samotou, jako černou závějí. Sedává svou kytaru v klíně, zpívává potichu a líně. Znává blues, hasem zastřený, vzpomína svou pár. Gerontologický blues vás nechám o něm připravit. Píseň vznikla čistě z prostého nápadu, když jsem slyšel, že Zimmermann vymyslel ten absolutní rým, že nejlepší je, když se slovo rýmuje samo ze sebou. Takže v jedné té sloce jsem to tam někde použil, nechám to na vás, jestli náhodou na to přijde, tak když na to nepřijde, tak se nic neděje. Třeba tady něco zpívá. Kdyby slepý střevo řízli kousek vlevo, akorát. Jo, kdyby slepý střevo řízli kousek vlevo, akorát. Jo, kdyby řízli vpravo, nebo bych tu dneska na tom kuláši vůbec rád. Šedej zákal, kdybych pravý, tak to bych chápal. Jo, v levým oku šedej zákal, kdybych pravý, tak to bych teda chápal. V obou očích šedej zákal, toho bych se teda dál. Písnička byla teda kvůli tomu i zkrácená, protože normálně má 15 slov. Jak postupně přicházeli do kapely muzikanti a měli různé nemoce, myslím, že kdyby třeba Kvak chtěl, tak by taky přidal nějakou. Tak my vám dáme teďka písničku, kde předehru zahraje Zdeněk, jmenuje se to Šejk z Arábie. Písnička je věnovaná mojí sestře, zhodou okolností zase, po té rodině se to musí rozdávat ty texty. Originál je to starý jazzový standard Šejk v Arábii. V angličtině vám první sloku zaspívá Jarda.
což je v podstatě němčinář, tak umí dobře anglicky. A já vám pak dám tu českou verzi, která je věnovaná té mojí sestře, která, když můj tata měl na starosti výcvik těch arabských pilotů v Přerově, tak my jsme tam měli jednoho Araba, který byl fakt jako šejk. Moje sestra měla prsa šestky, tak on se jí hrozně líbil, ona mu taky, a už to bylo tak, jako, že se vezmou. Naštěstí si ho teda nevzal, ale mohli jsme mě tvrd, teďka máme prd. Dobře. Tak předá hra Zdeněk Vítek. Raz, dva, tři, tady. Počkej, a to jsou ten konec, a o vysky ani lok.
tady dáme pomalou. O tom list. Ježíš, to mi děláš, Karle. Zakázaný, zakázaný. Karle, a v čem chcete hrát o tom list? V kalhotách. Já bych se hlásila jako dobro. Ne, zde někdo zablokoval, tak ne. Může být Mláš? Ne, taky ne. Hungária. Na počest. To je hodně pomalá. To je pomalá. Na počest. Co tam je tajemníka? Orbán. Orbán, ale. Máme ten kůl, panové. To spolu ještě nehráli. Hungária. Raz. Děkujeme velmi.